Zdravím všechny diváky, já jsem Seven a se mnou je tady zase příjemný pátek. Tak se usaďte, protože právě začíná 90 vteřin. Tentokrát to odskákal nový South Park. Ten byl odložen, takže na původní datum vydání 6. prosince zapomeňte. Mělo by to být někdy v prvním čtvrtletí příštího roku. Ale nevěžte hlavu. Co ale vyjde 9. prosince je The Last Guardian, teda budeme v to věřit. A abychom se měli na co těšit, vyšel nový gameplay trailer. Máme pro vás taky informaci o multiplayeru očekávaného Infinite Warfare. Ten bude obsahovat 12 základních map, pokud ale budete mít zájem o další, placená DLC vám budou k službám. Titanfall míří na mobilní zařízení jako karetní hra. Té bychom se měli dočkat během letošního podzimu. Riot Games oslavili 10 let od založení zveřejněním statistik League of Legends. Tuto hru měsíčně hraje 100 milionů hráčů. To je úctyhodné číslo. 30. výročí od svého založení dává opět najevo Ubisoft. Tentokrát věnuje hráčům open world závodní hru The Crew. Do konce roku na nás čekají další 3 bezplatné hry. Ale jaký? To se musíme nechat překvapit. Za necelý měsíc tu bude třetí Mafie a vývojáři zveřejnili hardwareové nároky. Minimálně se tedy obejdete s i5 a 660 od Nvidia. Úspěchy slaví Ubisoft se svou sérií Assassin's Creed. Ta má na účtě už přes 100 milionů prodaných kusů. Nový díl Assassina však letos očekávat nemusíme. Ten se plánuje až na rok 2017. Mass Effect Andromeda bude mít uzamčený framerate, to ovšem platí jenom pro konzole. PC hráči v tomto ohledu omezeni nebudou. V 90 vteřinách to byla poslední zpráva. Já vám přeji hezký víkend, protože v pondělí jdete do školy. Takže se mějte hezky a zase v pátek. Ahoj! Díky za sledování nové epizody 90 vteřin. Pokud se vám pořad líbí, nezapomeňte hodit like, napsat komentář či rovnou odebírat. Ale pozor, máte na to už jen pár vteřin. Rychle!